Ahoj. Uděláme si v remožce rýži. Tady mám odměřený šálek rýže. Jo, ještě jsem vám neřekla, že na dno té remozky jsem si dala kapánek oleje. A stejná zásada, jako když vařím v kastrole nebo na hrnci. Jeden šálek rýže, tři šálky vařící vody. Ale než tam dám tu vodu, tak použiju žlutou sůl. Žlutou sůl. Zase nejsem připravená. Nemám lžičku. Už. Tak. Trošku té žluté soli, aby mě to zdraví nezabilo. Teď ty tři šálky vařící vody. Jeden. Dva. Pěkně to tady promíchnu a pokusím se, aby se ta rýže rozprostřela rovnoměrně. Doprostřed přijde půlka malé cibulky. Tak, šup tam. Přikryju a 20 minut si toho vůbec nebudu všímat. Ani nebudu zvedat to topné těleso, abych se tam podívala. Nic, prostě nechám to tak. 20 minut. Uběhlo 20 minut. Remozku jsem vypnula. Pořád ještě nebudu zvedat víko a dalších 20 minut nechám v remozce rýži dojít. Dalších 20 minut jak uběhlo. Moment překvapení. No, dobře to vypadá. Tu cibulku si vyndám. Tak. Vezmu si rukavičku. A trošku tu rýžičku načechrám. Tak. Ukaž. No jo. Úplně přesně. Máme hotovou rýžičku v remozce.